Dobrý den, mé jméno je Patrik Havlán, pracuji na klinice Estézie jako dermatolog. Dnes jste mohli vidět zákrok, kterému říkáme korekce jizev. Ten slouží k tomu, aby jsme zjemnili jizvy, které vznikají velmi často po nějakém traumatu, úrazu nebo po lékařském zákroku. Záleží na druhu jizvy. Pokud jizva je vystouplá, používáme injekční metodu, kdy vpichujeme kortikoid. Pokud jizva je naopak vkleslá, vpichujeme výplň kyseliny hyaluronové a to, co jste dnes mohli vidět, tak je jizva, která je zabarvená do červena. My se snažíme to její zabarvení odstranit, tím pádem využíváme cévní laser. Pomocí cévního laseru využíváme záření, které odpaří cévky, které jsou přítomné v jizvě, a na konci toho procesu celá jizva díky tomu vybledne. Zákrok probíhá jednorázově a nejsou třeba žádná další ošetření. Neváhejte zavolat či poslat e-mail a objednejte se na kliniku Estézie a těšíme se na vás.